Dobrý. No, tam, no. No, co udělá? Dobrý. Do prdele. Natáčej. A jdi a utíkej. Jdi. Pojď, tady, sem jdi. Nebuď to nepověď! Jire, pojď nahoru. Jire! Ne, on utíká pryč. Jo. Eza, am I right, guys? Eza, am I right, guys? Eza, am I right, guys? Já si to vezmu. Chci emontuje. Dobrý. I come from the land down under. Brutálně nenatačí. Chyť to, ty seš kakat. Otevři. Land full of ganja. Nenatáčí to. Klutíka! Ty krávo, kolik jich je? Brilliant! My jsme v Agartě, borci, jsme v Agartě! Oni jsou na mě čtyři! Oni jsou na mě čtyři! No tak to je pík. Tady máš flashlightu. Around the world. Míchačka! Jdeme gold, kámo! Dobrý, já mezi jdu dolů, čau. Kurva! Být kameraman. U-I-A-I. A vy tady. U-I-A. Ty čo, vole! Dobrý! My bychom se k sobě tolik. Ne, prosím, ne, on přijde do šrek, do prdele! Ježím, co prdele! Ústecký maso, veselé narozeniny. Páteř. Já jsem tuhej už, já to jebu, jebanej šlimák. Ne, já žiju furt. Kam teď? Bacha, je tam, bacha. Bacha, teď je se, he? Zdrhej. A jo? Tady to. Míchačka! Dělej. Poběží? Čau, tady děláme Venec a dneska děláme video, kde se snažíme získat zpátky moji ztracenou kameru. Zasraná hvězdice na mě vlezla a zničila mi ji, sebrala, zabila mě, tak musím sehnat zase tamtu. Kost. On vidí, on je tady glitch. A to je rádio. Bangry! Slyšte? Hraju bangry. Co jde? To přišel.
tady glitch. Opatrně, prosím. Opatrně, pozor. Nemůžu se hejbat. Pomoc. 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 Kde? Pomoc mnou. Pomoc mnou. Kde? Pomoc. Pomoc. Jdu pryč. Jdu pryč. Nezem to tam hodá. Ne, prosím tě pryč. Nikdo tě tu nechce. Co to je? Prosím, ne. Dobrý den, tohle je Tomáš Posral a tohle je CNN Prima News. Máme tu rozhovor s panem Jezevcem. Pane Jezevče, Zdravím. povězte nám něco o sobě. Tak, jelikož jsem úplně kripl, tak nemůžu moc z toho říct. Maximálně to, že nemám ksicht. Souhlasím. Jo, děkuji. Jenom bych chtěl podotknout, že náš kameraman je největší frér a trošku jsem ho našel před pár minutama, takže za to se chce omluvit. Běžte se zabít, děkujem. Hej, dejte mu mikrofon! Road! Joe Roade! Já ho nevidím. Co to je za typka? Ne! Běž! Běž! Co to je za kvěra? Ježiš, taková čupka. Ježiš, to je mazor, dělej, schodil, ty vole, dělej, hop, hoď ho, Pomoc! pade, čum, Jezevec. Mám se zabít? Jo, zkus to. Ej, já čumení. Počkej, co? Já ho zabil! Co dělá? On jde do té jesky. Ne, on mě jde opustit. Ne, Kezre, neděj to. Kezre, ne, neděj to. Ne, Kezre, prosím, Kezre, neděj to. Ne, Kezre. Čau ty lidi, je tu nová mapa. Tamhle je... Jdi do prdele. Tamhle je Kaiser. A stejný frér, pojď. Raz, dva a tři. On mě opustil, nebyla. Daj si prdel. Kde jsou, vole? Hej! Kde jste? Tady napravo, dělej, skákej, kdyby tu není. Skákej. Kde? Světli 8. Jo tady! Čau ty lidi! Ježiš, to je debil! To není mixer! Pomoc! Mixer to není! To je Daddy Longlegs! Čau! Ne, mě ne. Ten hojzl, pojď, rychle pryč! Pomoc! Jezevec! Jde to za náma. Tamhle je! Jdi pryč! Pomoc! Dobré, potřebuji vzít. Čete, dále mapa mi Počkej, jak teďka získáme tu kameru? Čete, Ukaž! On vyhodil Jana Brunclíka! to je Brunclíkovo péro. Ne, to je Brunclíkovo péro, podívej, jak je dlouhý. Ty kakas. Brunclíkovo druhý péro. A tady, baterka! Brunclíková lepka. To je Brunclíkova hlava. Paši, prosím, přidání mě! Oběž! To byl safe! No jo, já jsem záchrana. Dělej! Ty tě tady! No, ale já si myslel, Bodka z druhé jezevce! Druhý jezevec! Co to vlastně bylo společného? A ten kontrej! On sprintuje! Odsprintuj! Pomoc! Je po kameře! Já vím. Pouze to dobrý, ale. To je věnec mrtvý. Bohužel chcípl. Jdem domů. Ale mě to nevadí. Jdem. Světlo. Tak se podívej ke mně.
A natáčí furt, vole, no. Vidím Kaisera. Je to No, dílek. No nic, mějte se. Čaute lidi, vítám vás u jeskyních Waltera Whitea, tady jde vidět jeho pervity na střeše a dneska jdeme hledat strašidílka. Za tebou je... Kameru na mě. Drž hubu, je Pomoc! Koukej na něj. Jo? Ježišmarnej. Našel jsem kód. Jak tyč, to je páteř, vole. To je Hitlerova páteř. To je páteř. Ok, beru. Suvenír. To je Hitlerovi žebra. Žebra. Ty kokos achievement. Celýho Hitlera. Šum na ně, vole, jste ho rozdýval do prdele, no dobrý. Pači, bada! Jsem dobrý. Paši, pojďte dolů. Pojď dolů. Čete, tady je výbušná žádlo. Pomoc! Pomoc! O můj bože, pomoc! Kamo, co na mě blikáte, pojďte sem dolů! Debil, skákej! Haha, to je debil. Jo, tam na... Pomoc! Cítíme na to. Sviť na to, more! Skaču, pomoc, Kaiserovi! A sviť na to, no, Dobrý, ty jsem dobrý, já jsem nejlepší, ne? Co to je? Čete? Co? To je holokausták. Jdu do plynu. To je holokausták. On požívá plyn. On do toho hoří. On má dlouhou baterku. Bro. What the fuck is that? Myslíš, že se tím něco kompenzuje? Nemyš to na mě. Čete, bungee jump. Promo. Kamo, přísám, jestli budou na mě blikat zas, kámo. Já fakt zabu. Co tam dělaj? No čau, kámo. Skáče dolů. Ej, ona skáče monstrum. Oh, mixer! To je mixer. Čau, mixer. Co máš? Ano. Ono to jde po mně. Ne. Mixer! Čete, já myslím, že já se odcházím. On je ten mixer! Nepomohne nahoru! Hoši! Nepomohne nahoru! Pomohne nahoru! Šum na něj! Dobrý. Stav ke zdroji. Pomoc! Nevím, asi to. Jezre. Nám umřel, kámo. Chápeš? Ne, je to mrtvý. Chudák. Nemůžu ho vzít, asi ne. Já pocit, že je Na tady památku. někde. Hej. Mixer! Okej. Ne, to pomohl! Mixer v pavučině! Lidi, já mám pocit, že jsou úplně všichni mrtví. Nevím, kde je zelec, ale asi je mrtvej. Peš pičus! Nažiju! Moča. Jak jsme to řekl? Freže, elektrošku šukotoval. Jsi mrtká. Proto lidi, já jsem Věnec a dneska dáváme speedrun, protože já jsem taková Sigma! A jsem si z toho pustil. Oh. Tady je French, tady je Rose. Pojď ty kokote. Oh shit, ten dám, pojď, hitni to. Do piči! Au. Tady je Roudova pátek. Ježišmarja, použij to! Fletchi, použij taser! On tě chytl! Jo, dobrý, hezky, stej mu to. Pojď, utíkej, berem roha, hezky mi jde na běze! Je to za náma! Pojď tady! Ne! Pojď sem, dělej! Tam je? A i Roudovi žebra tu jsou. Čete, to je veliká past. Dávej bacha, jo? Když se potočíš pryč, tak ona se hýbe. A ty vole, ona se pohnula. Bacha, jo? Za tebou, svítivý koko. Za tebou je svítivý koko. Tam byl někde svítivý koko. Ne, koukej, to je ta past. Čupko! Čaute, vy tupínek, že tady je Věnec jako kameraman a za mnou je French. Jako kokot. Prd. Čete, máme tu baterku. To není baterka. Ej, co mě kameruješ? Ej, co mě kameruješ? Co děláš, kámo? More, ne. Co mi sereš do mikráku?
Čete, No, jsme jako tady. jo. Doufám, že najdeme něco strašidelného. Tam je frénec. Čo to lidi? Jdeme dopředu! Ne, naši kamera, něco tam baví. Sorry! Halo? Já jsem něco slyšel, ty vole. Je tam někdo? Halo? Somebody here? Somebody here? A to je ten pes? Koukejte ten pes, on ani o nás neví, to je takovej debil. A jdi pryč, on bude střílet. Road! Roade, ahoj Roade, jak se máš? Drž hubu! To je třikant, skurvený. Roade, dáme selfie? Pojď sem. Capek zakopl dveře. Tak kokot, ty vstříčená srdečko. Tady. Čete? To je pes! Čete, nahádí nás mladý pes! Pes je dole, oznamuj, pes je dole! On na tebe míří. Nehýbej se, on nestřílí. Aha, šli jenom dopředu, ne? Páteř! Oznamuj! Za námi je velký zasraný pes, oznamuj! Čau lidi, vítejte u dalšího videa, jsem tady společně s Frencem, kde je ten kokot skurven. Reálně. Tady. Čau! A natáčíme v Brně, opět a znovu, naše oblíbená destinace. Brno, venkov, na hranici s Brnem, hlavním nádražím. Čete, já jsem James Bond. Oh, James Bond. Oh. Ty kokot. Kamo, pozor. Počkej, ty chcípnul? Vědec chcípnul! Vědec chcípnul, ten kokot vyjebaný. Co to je? Co to je? Kde to je? To zmizlo. To byl ten zmrt. To je ten zmrt na ten světlo. To je ten čurák. Tam něco je, lidi. Tam něco je. Kurva. Lidi, to byl zase na ten světlo. On mě tu molestuje jak cip, ty vole. Lidi, to je docela v prdeli. Lidi, to je v kundě. Kurva. Čaute lidi, tohle je náš třetí pokus o tom udělat nějaký skurvený video. Tady je French. A my se budeme modlit, že ty skurvený kamery získáme a že nějaký ze strany uchošťourec vole nás nezabije. Kukluk stan! Kukluk stan! Kukluk stan, ty po můj prdeli! Do piči! Pomoc! Frenchi! Kokloks! Pomoc! Kost... Krokot... A tady to dá, Já se to zajebe. To mě jdeme Fortniteu! Kokloks! Skurvený kokloks. Kokloks, klán! Kokloks! Ten zmrt zabil Frenče! Ježišmarja! My jsme tady, je to crazy! Vědec je černý píčus! To je kecáme úplně... Ok, čete, já se omlouvám, že jsem zabil vaše oblíbený žida, je můj taky oblíbený. Tohle je náš třetí a povedený pokus. Kde je kurva loď? Čete, já jsem úplně v prdele. Čete, dneska dáme 5 miliard views. Počkej, já si radši šetřím ty vole staminu tam. Šetři si. Kdyby náhodou něco tohle bylo. Jo, jumpuj to dolů. Debil! Didgeridoo! Žebra! Čete? Já se našel slizáka. Čete? To je slizák, čumej. Pojď, pečik. Čete? Čau, čím jo? Čete, se našel slizáka. Koukej, najde. Pomoc, Frenchi! Čete, ten obrovský slizák mě odehnal. A ten je French, dobrý, frér! Ten smrt mě odez, čurák sliznatej. To Freddy Fazbear. Čete, tady se nakazí laser, já jsem James Bond, Bond James. Nepomoc.
a běž! Čete, pavouk! Já jsem taková sigma! Čete? Tady je kost na zemi. Věnec! Něco se snažila. Ale míchačka! Peči, tady je míchačka! Věnec! Míchačka! Ty pičo! Koukej na ten debil! Ten neporastný zát! Kámo, ten skurvený slemák mi sebral už po 90. Jdu zpátky preferenči, neboj se, moje zlato. Mixer! Mixer! Čete, tohle jsem se regulárně posral, vole, bylo fakt strašně. Zdar lidi, vítám vás u dnešního videa, natáčíme v brněnské Factory, kde se vyrábí obří rudé dildo. A jdeme prohledat tuto továrnu, aby jsme našli naši bývalou kameru a také další strašidelné entity. Mavice! Rout! A pavouk! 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 Natašo! Mrtvý! Rout! Odřvek Mrtvý more! A pavouk! Pojď sem, rychle! Skurvený Rout! Skurvený Rout je taky otravnej, kámo! Držu mu! Ej, kokot malý. Kam zdrhl? Kaj je? On zmizel? Ale pavouk! Pavouk! Kolik máš ještě? A tam je pavouk! Pojď, Ty pojď, hvězdice, posviť na to! tady a tam je pavouk. Cože? Já to nevidím! Dyk lidi, věnec chcípl. To je v prdeli. Můj nejlepší žid. Kurva! Drž hubu! Močko! Negři si myslí, že umí tancovat. Pojď ať zbyl, ať čekaj čukla, vole, pojď sem. Snažím nekrovinu, čau more hubu. Aha, dobrý, pojďme. Zdej se, ostřelím, zdej se, ty sráči. Jo, pane kapitán. Veselé narozeniny. Já si myslím, mám kameru. Ty mám pošle. No. Ty píču svoje nástračko. Akce. Čau ty lidi, já jsem Věnec, vítejte u tady toho Exploring videa. Dneska jsem tady s Kaiserem a s Frenigou, tady ta láska a dneska ty jsi Kurva. Jsem to hodil tak. Ahoj, ahoj. Hej, tady nahoře. Co děláš? Pomoc! Hoď mi já to dost. Čau. To bylo červené. Ježi, pomoc! Čau. Co to bylo? Co mi hitlo? Efektivní odpalovací systém. Ne, pojď, tudy. Pojď na to, čo? Utíkej! Utíkám. Fred si to koup. Ty vole. Čete, Frenč je takovej negr. Já mám pocit, že oni se generují. Nepočkej tohle. Jsi fagot. Omio, majdy, jak ty prima, ty věci, slavna manka. Čau ty lidi, tady jsem já, Věnec, teda já French a dneska vás vítám u dalšího videa z Jižní Ostravy. Budeme doufat, že... Jo, doufáme, že dneska se vám bude líp. Čete, tady to je nová část Brna, nemám tušení, kde to své, Frenči, kde jsi Frenči, tady jsi. Co, kde se nacházíme? Já bych řekl, že tohle je západní část Brna venkov, kde přesně Rout bydlí. Minule jsme ho, možná ho dneska najdeme. Jo, nigga. Bullshit, vítejte v Číně, come on down to the nigga bar. Já něco slyším. Co slyšíš? Ne, dobré, to byly dveře, kámo. Ty seš nega. Tady je díra hluboká jak rodová máma. Čete, Kukuks klan! Kukuks! Pryči! Pryči! Ježišmarja! To je odležně! Pomoc! Utíkej! Pryči! Pryči mrtvej! Čete! Mě umřel můj oblíbený žid, pomoc! Čete, po mně je židovka, to je Anna Franková! Čete? Anna Franková, ty po můj prdeli! Pomoc! Umírám,
OK, pojďme. Dobrý den lidi, jsme v Brně zase, Brno venkov a jdeme na návštěvu za Roudem. Snad nás žádný... Co tam dělá ten kokot? Víte, toto je neuvěřitelné. Dneska potkáme velkýho tlustýho kejzra v Liberci. Páteř! Jo. A že chytej hrozně moc, kámo. Ano, je tu moc koulí. Čete? Mně se to tady nelíbí, abych vám řekl. Mně taky ne, no. Já mám pocit, že nás za chvíli něco zautočí. Za tebou! KKK! To je nějaká mamička! To je Ku Klux, jdi pryč! Počkej, já tu! Natoč to! Jo! Dělej běž! Predega! Ku Klux Klan! Běž do příští! Čete! Jdi pryč od něj! Proč nepomůže? Pomoc! Kámo, co se stalo? Pomoc! Jdi pryč! Čau! Pomoc! Čaute lidi, moje jméno je Virec a vítám u dalšího Exploring videa. Dneska jsem tady s Frenchem, Nigadrem třetím. Jo, tenhle týpek trpí autismem a dneska jdeme prozkoumávat zase nádraží Brna. Doufám, že nepotkáme Rouda a zapnu kameru, dokud neuvidíme co strašidelného. Čete, já jsem Svarta. Do prde. Čete, já jsem našel Rouda, protože na Europa Univerzity 4. Tohoto je neuvěřitelné, Frenči, co si na to řekneš? Frenči, špatně to, nazdar Frenči, kámo, Roud, vezmi to. Oh shit, našli jsme mrtvýho Rouda po Euro 2. Pomoc! Oni, do prdele, bacha, on hází pavučinu, Frenči! Frenči, já jsem v pavučině! Frenči, pomoc! Co? Pomoc! Vypadni! Au! Ty vole. Ty píče. Čaute, vy tupí negři, teďka pěnece kameraman. More, žebro! Oh shit, French na tady dá aerobik. Čete, to je střílící robot, čete, já jsem našel robota, co střílí. Je to totální negr, koukej na toho kokota, na toho krýpla dementního. Šel na toho robota, to je takovej debil. Tak čete, on jde po nás. Čete? Pomoc! Šteka natačí. A to je šnek? Dick šnek? Já radši už jdu, kamarádi, protože je tady fakt cípnu. Stačí, že věnec chcípnu, ty pro boha. No počkej, kde je ten kokot? Dobré. Čaute lidi, já jsem Virec a vítejte u dalšího Brno Exploring. Dneska jsou tady ty dvě hádavý opice, který se mezi sebou hádají. A dneska uvidíme, jestli Počkej vole, já ti zbyl jak čupla. Nech to, ty ne... Však máme skoro podobné kultury, ty vole, tak to Jsou retardovaný. Čete, bolí mě koule. Čete, skoč tam. Natáči. Skoč tam. Dělej, ty seš takový. Ty seš debil. Čete, what's up? Ty vole. Co to je? To je Freddy Fazbear. To je Míchačka! Čete, to je Míchačka, koukej na to debila. Co si myslíš? Čete! Nemagor, čete, utíkej. To je debil! Pomoc! Čete! Za mnou to je Míchačka! Čete! Čum na to debila! To je takový debil, kámo, tam jde. Co to je? Pavel Slimák!
Vaši slimáci! Věnec je mrtvej. Frenchy, obejmi mě. Čaute lidi, tady je Věnec, vítám vás u dalšího černýho videa. Dneska tady máme Vencia Crew, Debil a Jezevec. A dneska budeme chytat černý... Dědopy! Jezevec! Jipi! Pojď sem, vole! Skákej dolů! Ne, to je kamera! Pomoc! Co to je po mně, pomoc! Jsem někdo ve stínu, tak mi byl velká sypa, hajzlu ve safíru. Ježiš, Kuklux, Jezevče, pojď nahoru, rychle, pojď nahoru, Kuklux, Jezevče, pojď za mnou. Tamhle Kuklux. Život jako neger, já jsem ze safíru, Kejzer vypadá jak on, ale není ve stínu. Jezve, nepoštěj tu hudbu. Háčino to debila. Ty ústečák, já jsem ústečák, vole. Kdyby jsem nebyl ve stínu, nejsem Petr Pavel, ale já jsem ze... Bacha, utíká. To je debil. OK, lidi, vítám vás u konce toho videa, dejte like, subscribe a Kejzer je velká zasraná čup. Letíme. Jo. Dělej vás takový. Koukni se na ně, vole. Tady je kukuk, nebo jako tady se spavnujou. Jdi! Tak a teďka tím vypráví se na cestu. Nekoukej na mě, pokračuj rovně. Alright. A lidi vypravují se na cestu dále. Ty jdi taky, more. Aj. Skoč dolů. Ne, Běž dolů. Jdi dolů. Čete, já jsem zaseklej. Čete. Kejzer a Šnek. Můžu bolestit. Kejzer a Šnek a Šnek je špek. Kejzer To je snailball. Čete. Au. Ten debil. O, pateř. Zabijte to. Koukej na to debila, to je takový debil. A Bobek, Šnek, a Bobek je jako Frič, ten je a Frič je za mnou, že jo? A Jezevče, Šnek, a Bobek. Zdravím. Kuklux Klan! Běžte pryč! Opakujeme, takže jsme Kuklux Klan! Čete, opakujeme, takže jsme Kuklux Klan! Může se brát. Tady, já jsem to byl Sorry. Takže já vás vítám u dalšího videa. Mám s sebou své exempláře. No to lidi, já jsem Věnec a tady to je můj ASMR tak. Děkuji za vaši pozornost. Přestaň tam hladit toho Kejzera. Bungee jump! Bungee jump! Nevím, to se něco hýbalo, to je asi tak věc. Co tam je? Za náma. Co je za náma? Ježišmarja! Ježiš, ono to hodil po mně! Čete, pomoc! Věnec! Pomoc! Já běžím! Čete, tohle je nebezpečný! Čete, já nevím, kudy mám jít. Čete, pomoc! Co děláš? Lidi? Vypadá to Pojďte na ty Taser zmrde! Čupka, píčo, co je ta sračka? Tu byl pavouk! Byl to
Freddy. Čito Freddy Fazbear. Co to je? Jo, to je ten pavouk, Pavouk. tamhle. Natoč ho. Já ho nevidím. Pojď! A pomož mi! Dělej, svíti na něj! Svíť! Už se na něho Svíči! Svíči na něj! I hate niggas for... Čum na tu lepku a kde do piči! Wow. Tady si zmrde! Čurák, kokockej! Dostal taserem! Pojď sem, taser! Piču zajitá sračko! Jdeme pryč, já to jebu! Ale ty nezatáčí! Kurva. Já jsem hodil workout. Diktuje. Ale celkem chill? Pojď ho natočit. Debile. Hello, nigga. Já až mám šok, jo? Lidi, tak my jdeme, ty kokote tupý. Otevři mi. Pojď se za sebe, tam je ten jdeme pavouk domů, zas. vymrtky. Žubuš! Šťastné narozeniny! Vy tupý svině! Žerte mi koule! Kokot, proč se tak... Teď máš šok. Kokáne! Čete, dostali jsme tu nejlepší mapu, tamhle je Freniga, ej! To je road, když viděl mě. Tady je French, ty vole. To je druhý road, naše jsme dva, to je French, no homo. Naše jsme další část roada. Slimák bab, má veliký blab. Čurák zasraný mašina. Pes, opiči, běž, ty zase na mě nechá pes, do píči, běž. Ten pes je za můj prdelí. No to je mrtvej? French je mrtvej! French je, ten čurák je mrtvej, já se nemůžu hýbat rychle, já nejsem Usain Bolt. A French je naživu! To si děláš prdel, ale to je ten čokl. Děkej, to je takovej kripol. No piči, běž! Opakuje, French je naživu. Já jsem jenom kecal hovna. Frenchi. Ty jsi naživu. Já. Co ta Jigaboo Monkey dělá? Co tady ten debil? Dámy a pánové, vítejte v Brně. Je někdo za mnou? Jo. A teďka se stupujeme do říše temnoty. Čou na tu sračku, čou na toho sráče. Jak jsi myslel, ne? Jak jsi myslel? Ne, do hajzlu, do jo. Počkej, musíš mě natočit. To Freddy Fazbear? Musíš mě... Koukej na něj, co? Musím to natočit. Pojď sem. Dobrý? Nice. Bude! Okay, jdeme na boj, pohodě. Sráč azijský, vole. Natočil jsi to? Hvězdice, Patrik Hvězdice, jasně. Toto je, vychoď to, já jsem taky krásný. Pojď kamo, jak vychoď to. To je ta past pojemaná. Čum na ní. To je debil. Jdem do celé. Prosím. Vítáme vás u našeho prvního videa, nebo třetího pokusu o video. A doufám, že se vám to bude líbit, no teda. Takže Pojďme trošku jinudy teďka jít. Teď jsme se dostavili na místo, kde budeme... Vítejte v Brně. Přesně tak, toto je Brno. Jsme v Brně. Tady to jsou místa, kde jsou místní cikáni. A je jich tady velice moc, tam je ten Richard, kdybyste se ptali. Tady bydlí Richard. A teďka... Frenchi, co to kurva? Halo? Co to je, to je nějaká bomba? Co to je? Já nevím, natoč to, já nevím, co máš dělat. 3, 2, co to znamená? 2,
Kamu? Pomoc, ty tam děláš nějaký kvíz? Čete, tak teď strhám před takže budu zkoušet ještě se. Jsem si jistý, jestli to mě něco jde. Hej, jo, všem něco zapít. To má nic. Že jsem cestu domů.